co? Nevím, že to neostane, tak tam nejde. No tady zůstane někde náčko, nejdu či. Já to dostanu od někoho, já to vím teď. Jsem v hajzlu, vole. Jak oni... No super, 85, 34. Ježiš, a projde mu tygen. Pojď po celou asistenci. Peru na to, letím. Ráde, dobře. Kdyby jsi to viděl teď za spolupráci s tím dvorcem.
Ano, já jim označuju a oni to krásně bombardujou. Teď na Bčku byli dva, ještě tam je jeden. Tady, dívej. Zazvrtujou. Čtyři asistence, kamaráde, krásně. Nemají ty letadla, mi nepovídej, že nemá. Máme dole dva tanky jenom. Jo, ta bomba jak pechla. Ale já jsem tam měl opoždění, vole, si dělají zemi srandu. No, bylo to nějaké divné. Vole, tankem tam, vole. Tam byl tygr, jo, náčku. Tuším.
když na veďku tank, to se mi nedá. Au! Ne. Tu je tank, ty vole, ne? Jo, je vyřízený. Doleva, tam doleva, celý sa to doleva.